Pražského výstaviště. Dnes ve 20 hodin na Dvojce. Chasidé, zbožní. Jejich lidové mysticko-pietistické duchovní hnutí vzniklo v 18. století. Do života východoevropského židovstva po desetiletí deptaného kozáckými pogromy a válkami vneslo oživení a naději. Staré formy náboženského života naplnilo novým obsahem, aniž se odklonilo od tradic judaismu. Otcem tohoto hnutí je Yisrael ben Eliezer, léčitel, učitel, potulný kazatel. Kázal prostým lidem prostým jazykem. Začalo se mu říkat Baal Shem Tov, pán dobrého jména. Baal Shem Tov se narodil okolo roku 1700 v malé vesnici mezi tehdejším Polskem a Tureckem. Narodil se starým rodičům. Jeho otec a matka zemřeli, když byl ještě velmi mladý. Byl sirotek a vyrůstal sám. Chodil sám do hor a lesů, kde se modlil a studoval. Baal Shem Tovovi bylo 36 let, když začal šířit učení chasidismu mezi prostými lidmi. Do svých 36 patřil mezi skryté tzadiky. Chodil od města k městu a snažil se, jak mohl, pomoci židům duchovně v jejich údělu a také posílit jejich víru. Přinést jim radost, přinést jim zvěst o naději. Ale až ve svých 36 začal vést studenty a otevřeně hlásat učení chasidismu. Vysvětloval, že ve všem, co je na tomto světě, můžete rozpoznat Boha. Bůh není jen v lidech a zvířatech, je ve všem, v každé malé věci. A Bohu můžeme sloužit vším. Do té doby se považovalo za službu Bohu, že jste chodili do synagogy, studovali, modlili se. Čím více jste toho věděli a čím víc jste se modlili, tím více jste sloužili Bohu. On hlásal, že nezáleží na učenosti, že každý může sloužit Bohu vším, co dělá. Pokud jste krejčí a šijete, sloužíte tím Bohu. Vším, co jste učinili, jste posloužili Bohu, protože Bůh existuje ve všem. Tehdy byla pro Židy těžká doba a on se snažil vysvětlit, že lidé mají být šťastní, protože žijí v blízkosti Hospodina, důvěřovat mu a žít v souladu s ním. Jen pokud máte dobré srdce a své skutky zamýšlíte jako službu Bohu, pak mu můžete sloužit. Říkal, že všichni jsme děti Boží, jsme bratři, takže bychom se navzájem měli milovat a pomáhat si. Jen pokud si lidé vzájemně pomáhají, dokážou uskutečnit dobré věci. Víte, co je chasidismus? Jeden kovář se chtěl osamostatnit, koupil kovadlinu, kladivo a měch, dal se do práce. Marně nic se nedělo. Jeden starý kovář mu řekl, máš všechno, co potřebuješ, jenom jiskru nemáš. A to je chasidismus. Jiskra. Velmi důležitý je v chasidismu duchovní vůdce, tzadik, spravedlivý. Chasidé se dá také přeložit jako následovníci. A Baal Shem Tov vysvětlil, že tzadik, rabín, svatý muž, se intenzivně oddává modlitbám a studiu, stále se snaží být s Bohem v kontaktu. Když jsme my s tímto člověkem ve spojení, pomáhá nám být Bohu blíž. To znamená, že přestože je každý dobrý takový, jaký je, je toho mnoho, co neznáme. Když jste ve spojení s tzadikem, na jednu stranu vás tzadik učí a ukazuje vám cestu, protože je učený a ví toho víc. Na druhou stranu, když jste propojeni s tzadikem, Bůh vás chrání, protože chce chránit tzadika a vy jste jeho součástí. Jste jako jeden. Chaim.
Baal Šem Tov nebyl jen ten, kdo dělal zázraky, chodil od města k městu, přinášel lidem dobrý pocit, radost a naději, uzdravoval je a mluvil k ním o vzájemné lásce a laskavosti. To je samozřejmě pravda, ale není to vše. Baal Šem učil nauku chasidismu. Základy chasidismu jsou spjaty s Prahou, protože učení Rabbi Léva bylo inspirací pro chasidismus. Chasidismus do sebe vstřebal myšlenky mystických spisů středověkého judaismu, kabalistické učení a filozofii judaismu. Chasidskou filozofii, která vychází z židovské mystické tradice, Baal Šem Tov vyučoval. To samozřejmě lákalo nejen obyčejné lidi. Důležitou součástí chasidské filozofie je jednota všech Židů. Všichni se musí navzájem mít rádi. Velmi důležitá je pokora a upřímnost. Prostý Žid, který správně dodržuje přikázání, přestože jim příliš nerozumí, je pro Boha stejně cenný a možná i více, než velký génius a znalec Tóry. Také učil, že spolu mají zpívat a tančit. Na zpěvu je zvláštní to, že když dva lidé mluví najednou, nikdo nerozumí, ale když dva lidé zpívají dohromady, je to harmonické. Z tohoto důvodu mají spolu zpívat a tančit. Tanec také spojuje. A také musí při tanci skákat, protože když skáčete, jako byste tím propojovali zemi a nebe. To je možnost, jak sjednotit celý vesmír. To byl jeho zvláštní způsob, jak vysvětlit, že každý v rámci svých možností může udělat mnoho. A každý je stejně důležitý. Nezáleží, jestli jste učení či ne, správně se modlíte či ne. Když vaše srdce chce sloužit Bohu a pomáhat, pak jste dostatečně dobří. To bylo jeho hlavní filozofií.